Byl jednou, a není tomu tak dlouho, krásný podzimní den. Slunce mi svítilo na cestu, když jsem si vyšel na procházku s kamerou v ruce. Ta krásná příroda, kterou dobře znám, mi přesto pokaždé přivodí pocit pohody, jako bych v těchto kopcích byl poprvé. To mám na nich hrozně rád. Ale co jsem na téhle procházce úplně tím kocháním zapomněl, bylo nechodit na Čertovu louku. O ní je známá legenda z dávných časů, že se prý ti, kteří se do ní zatoulali, často už nevrátili. A tak jsem najednou stál uprostřed těch čertovských smrků a cítil, že se mi hned něco přihodí. Jako by se na mě dívali a vyčkávali jenom toho nejlepšího momentu mě zatáhnout pod své kořeny, kde prý je vstup do pekla. A kde vás nejdřív na vrátnici prosvítí, jako jestli máte hříchy a když tak jaké, a pak se teprve rozhodnou, jestli vás zase pustí, anebo ne. Protože z té vrátnice do pekla to ještě přijde. Z jejich hlubin už ne. Nebylo mi nejlépe, neboť nějaký i sebemenší hřích máme za sebou všichni a podle čeho to peklo posuzuje, nemusí být stejné jako v myšlení nás lidí na zemi. A tak jsem začal strachem utíkat. Vždycky mě nějaká ta síla zase vrátila na začátek. Tak se to několikrát zopakovalo, až mi přišla na pomoc čistá bytost. Lesní víla Klárka. Stála přede mnou a říkala: Co to je víla? Pojď za mnou. A já si oddechl, protože už jsem věděl, že mám na své straně mocnou kamarádku, která jenom pomáhá tomu, kdo pomoc potřebuje. Šel jsem za ní, ale ona mi vždy na chvilku zmizela, pak se zase objevila a ještě si stačila hrát a smát se, jako by vůbec o nic nešlo. Občas přiběhl i její pejsek a kamarád. Myslím, že mu říkala Brenda. A tak mě vyvedli z té čertovské louky až k autu. Ona se ještě jednou usmála a pak zmizela. Já už jsem pomoc nepotřeboval. A čertovské louce se budu vyhýbat velkým obloukem, abych zase při kochání se přírodou v ní uprostřed nestál a nemusel se jenom spoléhat, že lesní víla Klárka má čas jenom pro mne.